A tohle vy opravdu chcete? Aby vás vedla 16letá holka? Hele, tati, přece nesoutěžíme. Říkáš ty? Kdo chce toho byrokratického účetního, který chce zločince pouze vy-e-mailovat, zvedne ruku. No jasný. A kdo chce, aby nás Casey naučila, jak srovnat perka těm, co si s náma zahrávají? Spočítáš si ty hlasy, Craigu? Nebo potřebuješ kalkulačku? Ahoj, Judy, ahoj, Judy. Slippy, jestli chceš být můj kluk, řeknu ti jen nesnáším štěňata a pohádky a videoher mám plný zuby a miluju růžičkovou kapustu. Já vím, nejsem taková, jak jsi smyslel a nechceš se mnou mít nic společného. Viď? Já netuším, jak je to možný, ale teď tě miluju ještě víc, než když ten rozhovor začal. Máme tolik společného, lásko. Můžu ti říkat lásko? Říkej mi blbko, protože jsem myslela, že to zabere. Tati, podáš mi to máslo? Já nevím, jsem dost dobrý, abych ti podal máslo. Tati! Budeme hlasovat. Tak kdo chce, abych podal velitelce Casey to máslo, zvedne ruku. Jasný. Mám pocit, že tady nejde o máslo. Výslovně jsem ti řekl, že vyhecovat civilisty, aby bojovali se zločinem, je špatný nápad. Ale tati, to si hlídací psi nemyslej. A chtějí velitele, který je fakt vyslechne. Jo, já vím, jakým je. Taky chci, aby mě někdo poslouchal. Tati, neposlechla jsem tě jen, protože s tebou nesouhlasím. To musím udělat všechno, co řekneš a se vším souhlasit jen proto, že jsi otec? Jo, přesně tak to funguje. Dám rozkaz a ty poslechneš. Aha, a to říká můj velící důstojník nebo táta? Oba. Jo, a mohl by můj velící důstojník vyřídit tátovi, že je nespravedlivý? Šašek se ke mně chtěl vloupat, tak jsem jeho nos seznámila s chodníkem. Tati, ty jsi lupič z naší ulice? Prosím, řekni, že jsi neprohrabával prádílko. Tati, to je fakt neskutečný, že ses vloupal k paní Goul Fedrový. Můžeš mi prosím tě rozumně vysvětlit, proč jsi to udělal? No jistě, že jo. Abys vypadala hloupě.